Pojďme k aktuální věci. V posledních týdnech se vyjadřujete ke krizi na Ukrajině. Podle vás je v ní Rusko a Vladimír Putin nevinně. Řekl jste, teď budu citovat, jestli jsem to tedy dobře vyčetla, ale mělo by to tak být, protože to bylo v několika místech. Jsem stoprocentně přesvědčen, že Putin je nešťastný z toho, do čeho byl zavlečen. Proč myslíte, že je ruský prezident nešťastný? Tak zaprvé zase, já jsem řekl širší výrok, tam ano, byly předchozí věty. Těm se ještě dostaneme. A závěrečná věta byla, no já si myslím, samozřejmě s ním nehovořím, nemluvím, netelefonujeme si, tak jenom jsem řekl, já si myslím, že pro něj to žádné vítězství není, že on po docela úspěšné olympiádě v Soči by byl docela rád, měl klid a nic se nedělo a to, co se vyhrotilo na Ukrajině, já myslím, že nevyhrotilo Rusko. To je soud silný, který říkám, to vyhrotil Západ, to vyhrotila západní Evropa, to vyhrotili Spojené státy, to vyhrotili naši gerojové, hrdinové, Schwarzenbergové, Kocábové, Štětinové a další. A to já v tomhle tom si myslím, že ten strůjce toho, co vypuklo na Ukrajině, to, co vypuklo na Kyjevském Majdánu, myslím, já, co o tom tuším, vím, slyším, to myslím, že nebylo Rusko a nebyl Putin. Pane prezidente, buďte tedy konkrétní. Čím a jak evropské státy a Spojené státy tu situaci vyhrotily? Jakým způsobem? Postavili Ukrajinu do pro Ukrajinu neřešitelného konfliktu a neřešitelného dilematu. Prostě v tuhle tu chvíli rozpolcenou, téměř nefungující zemi, která neprovedla důslednou politickou ani ekonomickou transformaci po pádu komunismu, tak tuto zemi, která je rozpolcená obyvatelstvem, která má spoustu dalších problémů, tak tuto zemi najednou přinutit odpovědět na otázku, chcete patřit k Západu nebo chcete patřit Východu, chcete do EU nebo se nějak spojit s Ruskem. My jsme od začátku říkali, a já jsem vydal celou řadu prohlášení už v únoru, tím, když Ukrajinu do toho tlačíte, tak ji zničíte a rozbijete. Přesně to se bohužel stalo a to mě mrzí. Vy jste ještě jako český prezident ambice Ukrajiny na to stát se součástí evropských i euroatlantických struktur podporoval. Při návštěvě Kyjeva v roce 2005 jste řekl, přáli bychom si, aby klepání na dveře těchto institucí netrvalo příliš dlouho. Změnila se tedy Ukrajina nebo se změnil váš názor? Tak zaprvé, já bych řekl naprosto jasně, že když jsme my se dostali do Evropské unie a do NATO, tak jsem vždycky říkal, my jsme prostě junior members, my jsme ty noví členové a my jsme byli rádi, my jsme na ty dveře dlouho klepali a my jsme v podstatě byli rádi, že naše země většinově byla ráda, že se do té Evropské unie a NATO vstoupilo, tak já jsem vždycky říkal, já nemám sebemenší nárok a oprávnění, abych říkal, my už jsme tam a teď dveře navždy zabouchněme, zamkněme a všechny další země jižní Evropy, východní Evropy, aby měli zastavený vstup do těch institucí. Neboli, takže já, když jsem přijel do Srbska, Makedonie, Ukrajiny a tak dále, tak já jsem neměl přeci sebe menší šanci a zájem. Říkal, ne, vy tam prostě nemáte nárok být. Takže můj výrok o tom, že ty dveře jsou otevřené i pro Ukrajinu, ten byl pravdivý, oprávněný. Já za ním stojím i dneska. To, co se destaluje, změnilo? Něco jiného. Co se tedy změnilo v tom pohledu vašeho pohledu na tu Ukrajinu? Změnila se ta země jako taková? Nebo se změnil ten váš pohled na to, že by Ukrajina neměla být součástí té Evropské unie? Protože vy říkáte, že tu krizi zavinila Evropská unie, Spojené státy. Ale Evropská unie přece nabízí Ukrajině pomoc. Podepsala politickou část asociační dohody. Nezlobte se s tou pomocí. To se mi zdá velmi úsměvné. Já jsem teď jel autem a dívám se tam na ČT24, na vás tady. A všiml jsem si, že americký viceprezident Biden přijel s velkým dárečkem na Ukrajinu $50 milionů. To jsem si přečetl tady na té liště vašeho pořadu ČT24. Ekonom, finančník,
ve mně okamžitě začal počítat. Tak jsem rychle říkal, 50 milionů dolarů krát kurz koruny, tak to je 1 miliarda korun. Český HDP je 3880 miliard, takže 1% HDP dáreček by bylo 38 miliard. Ukrajina dostala 1 miliardu od Spojených států. Od Evropské Ukrajina unie je 11 miliard euro. Já teď mluvím o tom, teď jsem jel kam s tím Bidenem. Ukrajina je 4,5krát větší, takže to není ani... No ne, já jsem si tak spočet v hlavě rychle, když jsem sem k vám jel, že to je 6 setin 1% HDP Ukrajiny. Neboli to je maličkost, já bych skoro váhal, kolik stál let, ne jedním, ale určitě více letadly viceprezidenta Bidena do Ukrajiny. Já bych začal hledat, jestli se náhodou tyhle ty hodnoty sobě neblíží. Neboli ty pomoci jsou opravdu velmi sporné a bylo by dobré, aby lidé férově řekli, co o té Ukrajiny chtějí. Nevěřím, že jí budou pomáhat. Já dobře vím a já jsem myslel, že dneska budeme mluvit o 10 letech našeho členství v EU. Se k tomu. A já věřím, že nám ta EU prostě také v ničem naštěstí nepomohla. Já jsem to nikdy netoužil potom. Já si nemyslím, že se mají obyvatel Evropy skládat na Českou republiku a nějak nám pomáhat. Mě to uráží. Já bych byl strašně rád, aby jsme žili ze svého a sami sebe byli schopni ufinancovat. Takže já pro takové rozdávání peněz mezinárodní, já pro to žádné velké pochopení nemám. Pojďme si ještě poslechnout, co řekl prezident Miloš Zeman, protože podle něj je potřeba Rusko postrašit. Věřím, že Evropské unie, ale i NATO najdou v této těžké chvíli odvahu k tomu, čemu se někdy říká deterrence. Český překlad je docela ošklivý, zastrašování, právě proto bych rád použil onen anglický výraz, právě proto, aby se dějiny neopakovaly a aby vzniku řetězové reakce bylo zabráněno. Co by slyšeli spojenci v Evropské unii a v NATO, kdyby byl Václav Klaus prezidentem dnes? Já jsem šťastný, že nejsem prezidentem, to říkám teda úplně jasně, i když s Milošem Zemanem v tomhle tom nesouhlasím, ale jsem šťastný, že nejsem prezidentem, protože bych nevydržel být ticho, nevydržel bych říkat, to je bezvadný, co tam se rozeštvává na Ukrajině, já jsem také velmi pro a proto bych měl velké problémy, ještě daleko větší, než jsem nechtěl podepsat Lisabonskou smlouvu. Tak já jsem rád, že už nejsem prezidentem. A takové slovní floskule o výkladu, co znamená anglické slovo deterrence před televizními obrazovkami, to já nejsem prostě prodělat. Nemyslíte si, že by si Ukrajinci měli o svém osudu rozhodnout sami? To si myslím tisíci násobně, takže ve všech mých textech, které píšu, prosím, zastavme jakoukoliv intervenci z východu nebo západu. Nepomáhejte Ukrajině ani z té strany, ani z té strany. Pomožte Ukrajině tím, že ji necháte, aby sama o sobě rozhodla sama. Jestli toto by náhodou byla téze, kterou by propagovala Česká televize, tak to já bych byl šťastný a možná bych se na ně občas díval.